Zdravím, vítám vás u dalšího našeho videa a začínáme pěkně zvostrá, a to prací denní chleba Raft Guida. Každý, kdo jste byl někdy na vodě, tak víte, že občas prostě musíte vzít loď na ramena a přenášet, protože na to nemáte. Nicméně na Big Falls, na South Forku, bych na raftu nechtěl být ani namalovaný a i tak je to pěkně ostrá přenáška. A šup s tou těžkou krávou na vozejk a ende. Tady jsme koupili za $50 kanopy. Stála tam několik měsíců v trávě, tak je celá od líny teda a nejsou k tomu klíče, tak budeme se vyměnit zámky, ale je rozhodně jako vyšší, jo. To budeš zvedat tady a někde třetí tam musíš dávat ten Mezi prací a večírkama a pádlováním jsme se především zabývali pimpením našeho auta, aby bylo použitelný na dlouhou cestu pustinama. Lidi nesmějou. Já jenom ti teď názorně ukazuju, jak je to těžký, to za práce, a když mě kritizuješ, jak mě to rozčiluje. Že? Ty jsi mi zmrzačí černou. Ne, prosím tě. To už tady jednou bylo. To už jsem zkoušel. To nemá žádnou budoucnost. Musím říct, že spací vestavba do auta, i když rudimentální, se mnohem líp dělá s nějakým nářadím a udílny, než uprostřed lesa nebo na parkáči před obchodákem. Jinak s touhletou novou kanopy, s touhletou bílou, tady s tímhletím krytem na ten zadek, tak jsme měli z prdele kliku, protože ten původní nižší samozřejmě krásně vešel a my máme naštěstí zahrádku teleskopickou. Nicméně tohle je poslední možný montážní bod, tady už je konec trubky. Takže to drží jako je to vlastně vysunutý, jak nejvíc to jde, a tady se neprotáhne ani papír. Jinak tady je prostě takhle spací systém, jak je to tady jako vymyšlený. Tak je to rozložitelný, aby se tady prostě dalo i sedět. Jo? Zároveň tady jsou takhle desky, který já se tady nebudu normálně přijít, jo, a mám z toho gauč. A potom, když to chci složit normálně na spaní, tak tady si vezmu na sobě desky, že jo, takhle, tady takhle zasedím. Takhle tomu hezky. Ty a já. Už můžeme do Mexika. No ale musíme sundat poznávací značky a čekat na nový. Budeme doufat, že nám přijdou včas. Here's the thing. It's like you two little gnomes came out of fucking nowhere. And you guys burped up into our world. But I do miss you guys. I really do. Don't miss us, man. You're still with us. Yes, I know. But, oh, fuck. Yeah. No. How is it that you are younger than I am? Just got born later. What the fuck, dude? Am I ever gonna be an adult? Jedna z věcí, kterou jsem si v Idaho chtěl mezi prací rozhodně odškrtnout, je vícedenní kajakingový trip na South Fork of the Salmon. Jedná se o dvoudenní multiday
s pádlováním v obtížnosti cirka 4+, který možná nenadchne svojí extrémností, nicméně je to romantika uprostřed nádherné přírody a uprostřed ničeho, obklopený pouze medvědama. In the town where I was born lived a man who sailed to sea, and he told us of his life in the land of submarines. So we sailed on to the sun till we found the sea of green, and we lived beneath the waves in our yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. And our friends are all aboard, many more of them live next door, and the band. Musím říct, že byla docela klika, že jsem tu rybu chytil, protože jsem si nějak špatně rozpočítal jídla a asi by mi chyběl jeden oběd. A ještě ke všemu byla úplně luxusní. Právě díky možnosti dobrého rybolovu bylo zdejší údolí vždycky osídleno indiánskými kmeny, kteří i díky termálním pramenům v blízkém okolí měli výbornou možnost přezimování. V 60. letech 19. století zde pak vypukla Zlatá horečka. Nějaký to zlato se tady dá narýžovat do dneška, nicméně my jsme sebou pánev v kajaku neměli. Jenom malej grill na stejky. As we live a life of ease, every one of us has all we need. Sky of blue and sea of green. Musím říct, že i když jídla od Adventure Menu jsou úplně luxusní, přece jenom hovězí steak na ohni je hovězí steak na ohni. Campspot je přímo na soutoku South Forku a hlavního toku Salmonu. Další úsek je přece jenom trošku jednodušší, člověk si to může jako víc užít, dopít zbytky z večera, zarybařit a občas potká další skupinky raftařů, kteří přijíždějí z jednoduššího mainu. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say, it'll rain a sunny day. I know, shining down like water. I wanna know, have you ever seen rain? I wanna know, have you ever seen A mezi tím, co jsem si užíval pádlování, přišla další nezbytná součást vybavení na dlouhou cestu přes 2 Ameriky. Ale s obalem. Jsem kopyto. Kajaky se dávají do auta opatrnějc. Barrier straight across the front that gives every calf the Proudly we hailed at the twilight's light. Je to magor, ale asi nejenom, že jsem musel vystát moje společnou modlitbu, potom zpívat americkou hymnu a šát si to, ale jsem musel poslouchat, jak tady nesnášejí Bidena a chtějí volit Trumpa. Jsou to pávy.
Got to get back to my baby again. The only days are gone, I'm a going home. My baby just wrote me a letter. When she wrote me a letter, said she couldn't live without me no more. Listen, mister, can't you see I got to get back to my baby once more. Anyway, yeah, give me a ticket for an aeroplane. Ain't got time to take a fast train. The only days are gone, I'm a going home. My baby just wrote me a letter. When she wrote me a letter, said she couldn't live without me no more. Listen, mister, can't you see I got to get back to my baby once more. Anyway, yeah, give me a ticket for an aeroplane. Ain't got time to take a fast train. The only days are gone. Tak takhle vypadal náš camp spot, když jsme přijeli. A takhle vypadal v době svého největšího rozkvětu. Můžete si například povšimnout nového gauče na naší terase s výhledem do řeky. Come here, Gizmo, out of the photo. Bourbon, out. Yeah! Whoa! Yes! Holy heck! Oh! Na co střílí? Nehodí to. Perfect. Tady je nezvratitelný důkaz, že jsem se naučila eskimáka. Na poslední chvíli těsně před odjezdem nám přišly poznávací značky a já řekla Filipovi, ať hledá překvapení. A on se rozděval, že jsem těhotná. We have agreed with which we have agreed. And you think you have to want more than you need. Máme poznávací značky, je to naše zo. Jdeme je tam si dělat. Have it all, you won't be free. Society, you're a crazy breed. I hope you're not alone. The racks sort of as normal. Sage and Steven are going to coordinate the retrieval of those. S končící sezónou přišla i závěrečná party a s ní udílení vyznamenání. Filip již podruhé v řadě vyhrál cenu nejsmradlavějšího guida, i když teda musím říct, že letos měl fakt velkou konkurenci. Skoro by se až dalo říct, že si to úplně nezasloužil. Honestly, it was really hard to go one more time because I won it in 2019 as well. Yes. And with this year, with Anna here, who actually do my laundry, it was really. I was trying. I really tried. Yeah, she's nuts. Well, thank you for you. Without you, I wouldn't make it. Without you, I wouldn't make it. Even though there's no challenges, this has been really one of the most peaceful and epic and just awesome seasons that we've ever really had. And that's a tribute to all of you guys and all of your effort coming every single day, loving your job, loving giving the people the experience to go down the river. Thank you for that. It's really been amazing. Without you guys, we are nothing. So Tak a hurá do Kanady. Opět. Kdyby náhodou někdo chtěl ze státu vidět něco jiného než Idaho, tak tady jsou nějaký fotky z našeho roadtripu před 3 lety.